Konnichiwa, to je Marek z Brna. Jsem se 14 dní v Japonsku a už jsem to bez mouky nevydržel. Takže jsem si zašel do pizza bar Full House a dávám si tý pizzu s tenkým těstíčkem. A to, co vypadá jako cornflakesy, tak to je česnek. Tak mají to moc dobrý. Ta pizza s tím toppingem bude stát asi tak 1000 jenů, takže tak 170 korun. A kola je nějak za 430. Tak, jinak je to kousek od Dotombory. Takže když jste v Osace, v tom schonu šíleným, tak tady mouková normalita je blízko. Můžu doporučit. Tak dokonce máme tady nabídku. Takže to pizza bar Full House. Kdybyste to nemohli najít, jo? Tak je to vedle Chobotnice. A úžel v Ninja. Ty želvy vám musím ukázat ještě pořádně, když jsou takový pěkný. Takže až odtud půjdete pryč, tak tady doleva, tam tím směrem je to šílenství, jo? Hlavní ulice Dotombory, most, reklamy a tak. Tak se mějte.